Takže ahojte, ja vás vítam pri gameplay z hry NHL 9. Nainštaloval som si taký mod alebo modifikáciu NHL 13, sú to najnovšie súpisky. A tým, že sa momentálne hrajú majstrovstvá sveta, tak si zahráme zápas Slovensko-Švédsko. To jediné mi zatiaľ ide, pretože je to ešte také dosť pobugované. Ale stojí to za to. Dobre. A ešte by som chcel dodať, že v tomto videu nebudem rozprávať, tak si ho užite aj bez môjho komentára. Vítejte ve Stockholmu ve Švédsku. Zdraví vás Robert Záruba a Petr Vichnar. Dnes se můžeme těšit na náramné utkání mezi Švédskem a Slovenskem. Hráči se sjíždějí na vhazování. Lindqvist vyhrává vhazování. Přihrávka zachycena. Dostal ho Štimpla. Šatán se rozjíždí. Dostávají se do postavení mimo hru. V lize není mnoho hráčů, kteří by si dokázali tak rychle poradit s vyhrocenými situacemi jako tenhle člověk. Stimuluje ho tlak, Roberte. Pozor, střílí! A drží moc dlouho. Sudí dává signál pro vhazování. Za brankou. Střílí puk na bránu. Obrana blokuje střel před brankou. Puk si bere. Švédská. Pálí zvoje. Eriksson v rohu. Objíždí bránu. Staňa nepustil gól. Přerušil souhru soupeře. Cílí puk na bránu. Akce opět začíná. Hazování vyhrává Švédsko. Vrací se za svou branku. Puku se zmocňuje Švédska. 2-1. Posílá puk dál. Obránce zastavil střelu. Radivojevič se zmocňuje puku. Neprošlo to, zblokovaná střela. Stražen k zemi. Střílí puk. Další zákrok. Tým Švédska sbírá kotouč. 1-1. Tvrdě střílí z přihrávky. Stojí se na trefil tyčku. Nechal si puk pro sebe. Puk bude za chvíli ve hře. Hazování pro Elise. Vystřelil. Bude sem hazovat. Cílí puk na bránu. Trefil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. Slovenska dává první dnešní gól. Tohle mu šklo mi dnes dělá radost. Nezapomíná na obranu a když vidí příležitost útoku, dovede jí dokonale využít. Dva na jednoho, pálí! Tým Švédska si bere puk, skóruje a vyrovnává na 1-1. To je opravdový talent. Mám dojem, že ten hráč má jednu z nejtvrdších střel lidí. Pěkný gol. A máme vyrovnáno. Se zvědavý, který hráč jim pomůže znovu vrátit vedení. Bude to někdo z obratných technických hráčů, nebo se prosadí hrubá síla?
Skvělý zásah, Stani. Eriksson, takhle vyštouknout puk, to je skvělá defenzivní práce. Toto už má Jurčiny. Rozhodčí ponechává výhodu. Štimpl dostává trest za nedovolené bránění. Švédska se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je jejich dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dočkáme i další. První přesilovkové formaci mají skvělou útočnou sílu. Mezej se dostává do postavení mimo hru. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává Švédsko. Fransson. Sekera. Ve středním pásmu se kotouče ujímá soupeř. A máme tu hazování. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Přes střed. Celá zápěstí. Brankář drží puk moc dlouho. Rozhodčí je připraven hodit puk. Má puk. Jeden na jednoho. Střílí puk zleva. Potom získává Slovenska. Je volný. Střílí puk na bránu. Rozhodčí bude vyloučovat. Je vyloučen za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podražení. A potom zůstává na hole Elise. Tvrdě střílí. Vikum. Dva na jednoho. Zarel puk zprava. Timpl si odpíkal trest a jeho tým je díky tomu v přesile. Danielson získává puk pod kontrolu. Tohle je hráč, který je schopný otočit zápas. Když jde do tuhého, je výborný střelec a umí se prosadit soubojí. Dává do toho celé srdce. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Švédska jede s pukem. Přihrávku. Lundqvist nahodil puk do pásma. Za brankou. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Připravují se na vhazování. Vhazování vyhrává Slovensko. Pálí příklepem. A je to gól! Někteří hráči někdy dlouho mluví a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí, jak to dělat. Krátce před přestávkou tu máme rychlou akci a jeden z týmů jde do vedení. Jejich soupeř teď bude mít šatně o čem přemýšlet. Klaxon právě oznámil konec první třetiny a skóre je 2-1. Hráči se sjíždějí na vhazování. Lundqvist přískal puk. Nahodil puk do útočného pásma. Na puk se vrhá. Sekery. Pálí z voleje. Slovensku má puk. Pálí tvrdou střelu. Střela zastavená před brankou. Dává prudkou střelu. Lundqvist. Timpl startuje ve středu. A tohle je Miroslav Šat. Střílí! Ještě že to chytil. Dvoubranková ztráta by se těžko doháněla. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Dává gól! A skóre na začátku druhé třetiny vyrovnané. Stav na začátku druhé třetiny je vyrovnaný.
Golman bude muset být hodně pozorný, každá chyba může být osudová. Zákrok, vstani! Nechal si puk pro sebe! Se opět začíná. Střílí! Kronval! Sudí dává signál pro vhazování. To jsi presel tyčku! Drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Bude se vhazovat. Surový. Pálí na bránu. Vrací se za svou branku. Puk vší silou. A to muselo bolet, taková rána. Tým Švédska sebral puk. Nepřipraveni na vazování. Vazování vyhrává slovenské mužstvo. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podražení. Slovenska má za sebou jednu úspěšnou přesunovku. Teď čeká druhá. Uvidíme, jestli bude opět úspěšná. Pálí, jak to sdělá. Galinder přebírá volný kout. Rychle pálí. A máme tu hazování. Hazování vyhrává Švédsko. To je offside. Rozhodčí je připraven hodit puk. Drží se mantinelu. A je to gól! Polovině druhé třetiny se dostávají do vedení. Dává branku a má teď ponětu navíc než soupeř. Ten gól byl krokem tím správným směrem. Uvidíme, jestli udělají ještě nějaké další kroky. Střílí! Eriksson. Za brankou. Rozhodčí bude vylučovat. Je vyloučen za podražení. Slovenska dnes skvěle zvládá své přesilovky. A právě teď mají další příležitost. Tohle týmu nemůžeš dopřávat přesilovky a myslet si při tom, že vyhraješ. Po takovéhle ráně by si měl zkontrolovat zuby, jestli je má všechny. Cílí puk na bránu. Dává gól! Máme tu dvoubrankový náskok. A za námi je přibližně polovina druhé třetiny. Jsem zvědav, jestli teď nepolení. Dvoubrankové vedení by mělo posílit sebevědomí, ale ne způsobit lehkomyslnost. Jeden na jednoho. Prudká rána. Kronval. Vrací se za svou branku. Jeden na jednoho. Cílí na bránu a další cílí gól a skóre je 4-3.
ukazování vyhrává slovenské mužstvo. Tady je Josef Štimpl, který se dnes stále nedostal k tomu, aby vypálil na branku. Rozhodčí ponechává výhodu. A tohle je Miroslav Šatan. Jeden na jednoho. Jemtin si půjde sednout za hákování. Dívejte se na záznam a uvidíte jednoznačně, co se stalo. Všimněte si té hole. Slovenska má dnes úspěch ve všech přesilovkách. Si už proměnili a teď mají čtvrtou. Nemůžeme než pochválit, jak se jim daří drtit ochranu. Dobrý obranný zásah. Vší silou na branku. A brankář právě zachránil svému týmu kůži. Kdyby se mu to nepovedlo, byli by teď pozadu o dvě branky. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Sekera. Přes střed. Stojí sám před brankou. Sekera za brankou. Jeden na jednoho. Pálí. Staňa odrazil kotou. Cílí gól v oslabení. Takhle se hraje hokej. Dobrá týmová spolupráce. Stál na správném místě a dostal přesnou přihrávku. Před koncem druhé třetiny je skóre opět vyrovnané. Budou muset znovu získat kontrolu nad vývojem zápasu a dostat se znovu do vedení nebude vůbec jednoduché. Připravují se na vazování. Slováci opět vyhráli buly. Má volnou cestu, je volný. Rychlá střela z místa před brankou. Další pokus, dává gól! Před koncem druhé třetiny se dostávají do vedení. Tenhle tým teď vede nad soupeřem o jediný gól. A ta poslední třetina nezačne prychtou. Kazí přihrávku. Klaxon oznamuje konec druhé třetiny a 5-4 je aktuální skóre před přestávkou. Týždějí na vhazování. Lindqvist vyhrává vhazování. Obral soupeře o puk. Tady je Josef Štimpl, který má v dnešním utkání zatím jednu střelu na branku. Cílí puk zleva. Slováci mají kotou. Cílí. Štimpl má puk. Bude za chvíli ve hře. Vydarený. Stojí sám před brankou. A drží moc dlouho. Se opět začíná. Švédi zase vyhráli vazování. Radivojevič. Dva na jednoho. Tvrděstivý z přihrávky. Tuhle střel také chytil. Surový. Mezej. Vydarený. Puk přel přes čáru a to je zakázané uvolnění. V lize není mnoho hráčů, kteří by si dokázali tak rychle poradit s vyhrocenými situacemi jako tenhle člověk. Stimuluje ho tlak, Roberte. Rozhodující zápas. To je pro něj motivace. Vrací se za svou branku. Dva na jednoho. Cílí puk zprava. Tým Švédska sbírá puk. Podržel puk moc dlouho.
mistrovství Slovenska, předvádí parádní akci, bruslí jako o život a díky tomu mají hru pod kontrolou. Mají výjimečný talent, vědí, jak si najít dostatek volného prostoru a správně ho využít. Posílá puk rychle dál. 2-1. Předvádí kanonádu. Výborný obranný zákrok. Klemberg. Bokem. Pálí z voli. A je to gól. Golman neměl žádnou šanci. Byla to skvělá signálka. Stačilo jí dobře pracovat a poslat to do sítě. Vedou o dva góly a zbývá zhruba polovina třetiny. Dohnat tenhle náskok se právě stalo 10x. S pukem. Nahodil puk do útočného pásma. Kronwall. Rychlá střela na bránu. Vikund. Střela příklepem. Gól, za dnešek se mu už povedlo po druhé skórovat. Polovina poslední třetiny za námi a gólový rozdíl se snižuje. Jejich náskok se jim začíná rozplývat pod rukama. Na kotouč se vrhá Kimpla. Postavení mimo hru. Sudí dává signál pro vhazování. Pálí z voleje. Trefuje horní část branky. Pojišťuje dalším gólem uprostřed poslední třetiny. A tím získávají skutečně velký prostor. Slováci sebrali puk. Rozhodčí bude vyloučovat. Bude vyloučen. Zahákování. Teď dostane druhou šanci v přesunovce, ta první se nepovedla. Sekera vyhazuje puk pryč od branky. Puk se zmocňuje, Francona. Vystihl přihrávku. Štimpl nahodil puk do pásma. Za brankou. Staňa chytil kotouč. Puk si bere Slovenska. Dvanec cílí gól a je to zásah přesilovce. Robert, nebo takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Třetí třetiny se pomalu chýlí ke konci a jejich výhoda se právě skončila na jednobrankový náskok. Už nesmějí chybovat, stačí jedno zaváhání a jejich vítězství bude rázem ohroženo. Dva na jednoho! Thank you.
Opět střílí. Neohroženě zastavil tu střelu. Tým Švédska získal puk. Střílí puk z bodu provazování. Potouč má Slovenska. Nebo dává gól a dovršuje tak hat-trick. Pět minut do konce zápasu a vyhrávají o dva góly. Čas bránit své vedení. Myslím, že ano, Roberte, mají náskok, tak proč riskovat? Povedlo se vyšťouknout puk, Thunberg. Vcelel puk. Tým Slovenska je u puku. Předvádí tvrdou střelu. Daraného. Vyhazuje puk ven. Radivojevič získává puk pod kontrolu. Středem. Nepodařilo se mu přihrát. Je za brankou. Střílí puk na bránu. Švédsku se naposledy hlásí Robert Záruba a Petr Vichnar. Přejeme vám hezký zbytek večera. Na shledanou. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom alebo komentárom, prípadne aj odberom. Sa s vami lúčim, čaute.